Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Keep inventory true, aby jsme měli... Nesmysl, to bylo iba tak... Počkej, já ti dám ten nepořádný clickbait. Jak odletěl, ty kraso? Kámo, cože? Čus, já jsem další videjka, dneska tady další videjko z Lucky Bloku a dneska tady máme speciální vánoční Lucky Bloky, který v podstatě vánoční vůbec nejsou, jsou to youtuberský Lucky Bloky, ale nicméně tady jsem dneska Simon, ten youtuber, největší youtuber všech dob. Najpravidelnější, to jsem já. Přesně tak, prostě lidi, mám tady dneska takovýhle Lucky Bloky, který jsou červený. Nevím, proč jsou červený, protože na tom není žádný blok třeba s YouTubem nebo něco takového, ale nevím, prostě jsou takhle udělaný a měl by přidávat nějaký prostě random YouTubeový věci, co jsem tak koukal, nevypadá to vůbec špatně, všechno je to většinou červený právě v tom červeném logu, takže asi tak. Nicméně lidi, tady pro Simona i pro vás, jakoby v podstatě, vím, že jsem v hodně videích teďko měl prostě takový ty sluchátka, jako takový ty špuntovky, víte co? A z toho důvodu, že teďko prostě já nevím, jak jsem neměl náladu na ty velký, takže jsem se teďko vzal zase po dlouhé době ty velký sluchátka, doufám, že jste spokojený. A jsem mu taky něco chtěl říkat, že? Já můžem uspokojit tím, že já nevím, já se s ním mám gatě. Já, chápeš, já to prostě iba tak letmo tak sedíš točím. Jenom. A iba tak, no v podstatě teraz ano, ani se nedržím myška, ani klavesnice, iba tak smutno. Bez takže gatí. dneska prostě, nebo takhle, vždycky s gatěma. Dneska bez nich. jo, Simon vždycky býval s gatěmi a dneska bez nich. Ano. Jo. Bože můj, obky lidi, gatěž. Dobře, dneska vrhnem se do toho lidi, prostě třeba Simon dostane, dneska Simon dostane gatě k Vánocům, co vy víte, třeba jo, a... Bude spokojený, víte co prostě jako. Hele, napište do komentářů, co byste chtěli k Vánocům a jestli třeba už víte, že to třeba dostanete. Třeba jestli dostanete gatě a je třeba nějaký gatě navíc. Můžete je poslat Simonovi, jo? Hej, děkujem, děkujem. Bude spokojený. Jako si sem to vemte, že prostě jako jsou tady lidi, co nemají gatě takhle, jo? Gatě, Legin, všechno je OK, pojďme. Ježišmarja, OK, no dobře, no. Dobře lidi, jdeme se do toho vrhnout, jdeme na to, dám tady ty youtuberský Lucky Bloky, já si jenom vypnu ještě ten autojump, to mi totálně štve. Jo, už na začátek tady máš Herobrina, pecka, úžasný. On spadnul, bye, pecka. Bye, have a great time. Dobrý, jdeme se do toho vrhnout, pokud se vám povede klíbe, nezapomeňte like, když tady má 1000 lajků, bude to fakt pecka. Pro ty Vánoce to udějte lidi, hoďte tam teď 1000 lajků, já vím, že to dáte. A pro ty Vánoce, koukněte si Xamonovi na Instagram, hej. Máte ho tady dole, anebo dole tady v popisku videjka, jo, tak si rychle koukněte, hoďte ho follow a... Do it for the content, najdělám se legraci, jdeme na to, já mám Simon. Já jsem dostal clickbait potion. Já jsem dostal clickbait sword. Ne, oh shit. Já už mám i ten clickbait potion, díky. Čo? Ne, neboj, počkej, já tady dám ještě gamerule, hej. Ty gamerule, ukáž nepoc. Keep inventory true, aby jsme měli... Nesmysl, to bylo iba tak... Počkej, já ti dám ten nepořádný clickbait. Jak odletěl, ty kraso? Kámo, cože? Nehej, má. Heja! Clickbait youtuber. Máš clickbait, to... máš youtubera? Já jsem v Lucky Blokách, pecka. Ne, ale vidíte ten clickbait sword, on vám přidává max health plus 6. Populárně mám tak... zvedali! Je, yeah. No tak dobrý, moc spadnul, pecka. Oh, další já mám tuber sword. Proč máš tuber sword? Pěkně shit, hele, chceš youtuber sword, chceš ty? Ty bys ho mohl dostat. Daj. Tak skoč dolů. Já jsem tuber. Ty seš, ale jaký tuber? Ty seš ne, tuber. Ty seš ten druhej, ten adult, ne? Je, fuck, ano. OK, mám tady nějaký poťáky, počkej, já bych toho mohl zabít, co? Tak, to by bylo by to fajn. Ke mně přilít, ale! Tak se to uží. Jau! WTF, co tam teďko najednou přijde? Tam skočily ty ovečky, boha. YouTube booty slapper. Ako vážně? Ajajaj, jo. Hele, já mám Mr. YouTube, má ovce, se jmenujou. OK, proč ne? Přesně tak, hovorím si to jisté teraz.
Jo, tady mám nějaký další věci, takže počkej, dobře, skáču. Lapis, ok, co máš? No, všetko zlé. Jo? Já jsem si nevšiml, že to byl unlucky potion. Aha, dobře, tak já jsem tě dal rovnou ještě normál, kdyby náhodou. Děkujem. Když jsi se spavnul, tak nevím, co se teďko děje. Nedává se to nahore? Nahore? Hore. Mohamed nahore. Mohamed nahore. Ne, Mohamed. Jau! Aha. Oh, YouTube Lucky Sword. Jako vážně? No jo. Víš co nejhorší? Já jsem si teďko zničil jediný spawn point. Já jsem si možná měl skočit nejdřív na ten spawn point, asi co lidi. To je jako pěkně na prd, tohleto. Oh fuck. Co? Ty jsi furt tamhle, jo? Hej. Já jsem si říkal, že aby ten lucky block race nebyl nějaký extra krátký, ale sorry. Začíná to být docela krušný. Já to furt zabiju, ten... Oh, jaký zajímavý wishing well. Ukaž. Máš? Prej, bol aký zajímavý, wishing well. Takže ultra mega dead. Okay. No, já jsem diamanty teďko tady z toho nedostal, takže super. Ultra zajímavý dostal... wishing well. Už zase? Ano. A co, že... Prej, zase zajímavý wishing well. To si děláš legraci, ne kámo. Okay, ale já jsem dostal youtubera. Hej, super. Akorát teda on... co nabízí? Oh, Tuber's Potion za 10 diamantů, ty kráso! Co tam máš, ukáž? Nic. Já už tam běžím. Já jsem získal... YouTube lucky poťáky jsem získal. Je, na čo ti jsou? Počkej, a k čemu jsou? Jsou jako superový právě. Ne, jsem ti úplně k ničemu. Já ti dám k ničemu. Veď zkusí jeden hodně, zjistíš. Králíčky! Jsem dostal jsem kokain. Super, to bylo pěkně hnusné. Takže, získal jsem efekt Bad Luck 3, hej? Tak to se ti určitě hodí. Super, na 3 minuty. Tady mi teďko napsal, and remember to like and subscribe if you don't like the video by the end of the you can change the like, you can do dislike, what the čo to je za blbost? Já nevím. Získal jsem 9 diamantů, proč jenom 9? Já potřebuju 10 diamantů, abych právě mohl vzít právě ten dobrý. Super. Halo? Proč jsme vybuchli vůbec? Já nevím vůbec. A zjistíme to? Tak já tím přemýšlím. Ne! Proč? Já jsem právě zjistil, že... Bože můj. Ne! Můj tuber ten... Dobrý. Můj tuber villager zemřel. Haha. Jaký haha? Tam máš to. OK, jdi dalej. Jako já fakt úplně nejvíc totálně lituju toho, že prostě mě tady umřel ten cápek. Yeah! Ze kterého já jsem měl dostat právě ty super jakoby věci, jo. A já to prostě teďko nemám, jo, protože úplně na prd. Tuber sword, nice. Já mám teďko nějaký tuber bow, OK. Simon. Já jsem z toho získal ty redstone bloky, já jsem si už like, že z toho dostanu taky tu samou věc, jako si dostal předtím ty. No to ne, ale já jsem dostal super věci, právě. Ale ne! No ano. Počkej, to mám taky tu červený sword, co to je vůbec? YouTube Lucky Sword, 6 attack damage, no tak to mám ještě lepší, hej, pohoda. No ne, to je fakt super. What? Co to bylo? Bye, have a great time. Co to je? Jo. Okej. Co je toto? Preč? Taky to kolem tebe lítá, co? A to prečo? Daj to preč. Já nevím, co to je. Já vím, co to je, daj to preč. No jako asi dám, protože tohoto jako je pěkně hnusně, jak to kolem tebe lítá. To je z toho menšu nového. Menšnu? No, taky ten v tom Dark Oakwood, to čo tam je, víš, jako ty stromy. Já to právě vůbec neznám. No veď ani já moc, ale já vím, že odtěl jsou. Jo ne, už zase dám. Takže znova, hej. Se to nějak zapáčilo, mám pocit. No, nějak se mi to zalíbilo, hej. Ten nový update. A největší problém s těmi typkami je, že... Ne. Proč, bože můj, proč tam spadám? Největší problém s nimi je ten, že oni vlastně tě... Oni tě dokážu zabít se stěnu, nebo dokážu prejít se stěnu. Jo, ty lítající, viď? No hej. Já prostě tam neskočím, já jsem kokos, hej. Takže youtuber. Ukáž, Vendali, že to tu... Ježiš, to jsou super věci. Ne. To si zabereme. Ne.
na to tiež mám, super. Ne! Pozri, nemáš na pozri, nic! Pozri, koľko diamondov mi padlo práve! Ne, tu si ďaš legraci, kámo. Bye! What?! Co sa to tam spavlo?! Ja si nesťažujem. Simone! Ale áno! Ne! Oh fuck. Ja... Tohle už nemá smysl! Máš tam kamoša? Já vím, ale já hlavně tam nedokážu přeskočit na to. Jsem fakt kokos, hele, nemám žádný... JO! Já tohoto miluju. Jak se máš Vendory, povedz. Nádherně. Napodobně. Takže... Peaceful, easy, normal, čau. Proč tohoto jinak nejde, lidi? Omlouvám se. Tak to mám stále toho youtubera. Tady zabiju si teďku ty ovce, ne, já vím, že to máš youtubera, ticho, jo. Nechceš ho? Pohodě? Já bych si vzal, že já nemám prostě ani, já bych si nejradši vzal to, jakože diamanty, který bych tady třeba někde našel, ale já je nemám. Ale já tě možná dát, pohodě, pozri. Jo, máš? Pozri. Kámo. Proč? Bože! Oh. To dělá na schvál, počkej, já jsem dostal, co jsem dostal? Tubers chestplate. Prej! To je zase tento týpek, nie, Vendory, prosím, daj mi peaceful. Daj mi peaceful, Já jsem chtěl taky jako si vzít to, víš co. Pojď si, a ty tam teraz tiež pojdeš, takže kludně, choď, no pojď, běž. Co jsem dostal. Diamond chestplate nějaký lepší, okej. Okay. No, len pojď. No, já jsem okay. Len pojď, choď. Počkej, díky, já jsem dal peaceful. Ah, nice. Ok. Hodím si tady asi spam point. Hoď si taky. Jo. Ať zase neputujeme půl roku. Ne, vypadni. Tak toto budem používat, to si dám hned na sebe. Co budeš používat? Nebudeš nic použít. Tam chodím jak... Degeš, prostě úplně mimo, hej. Tohle je hrozný. Nemáme žádný. Co máš? Nič. Fuck. Co to na mě skočilo? You have lost the game, Simon. Prepare to, čo? Počkej, proč mi zmizely věci? A i mě. Co? Mám pocit, že to bylo to, co jsem otvoril. Co jsi otevřel? No, lucky block. To si děláš stranu, tady je lucky block, který ti sebere věci? Tak už to tak vyzerá. To si děláš srandu ze mě, kámo. A já jsem mal dobré věci. Ty jsi mi sebral věci. No, ono to zabralo mě věci. Ne, ty jsi mě je sebral. No, mě to zabralo věci. Mě si je sebral. No technicky na to ano. Lidi, on mi sebral věci, teď to se přiznal. Aby si věděl, do čeho, alebo s čím do těba půjdem. Něco jsem stlačil, nevidím nič. Tak pojď do těba s mojím wooden swordom. No já nemám ani ten wooden sword. To je smutné. No to je hodně smutné. Jestli chci to nedostanu... Aha. Co jsi dostal? Wow, killer bunnyho. Já nemám ani jednu věc. Já nemám nic. Tak. Ty máš lopatu. Já ani tu lopatu nemám. Pojď draku. To si jak srando. Kámo, proč? Já mám ještě tak možná jako luk, jo, ale ani to s tím nemůžu tak nic dělat. Tak hodně si to zobr z Ender chesty. Já v té Ender chesty nic nemám! Chceš luk? Mám ještě jeden. Daj si do dvou ruk, pojď. Vždycky s pokorou. Dneska bez ní. Pokory. Tak. Jinak to asi nejde udělat, lidi. Já nevím prostě. No, můžeme jíst? Co to máš? Nic. Takže já to nevyhrám, hej? Já pokouším se, víš? Počkej ještě. Tak jo, no. Já myslím, že asi můžeme se do toho dát, protože jinak to asi nevidím. Mm-hmm. Takže lidi, to bude ten nejhorší lucky zápas, který jsem v životě asi udělal. Chodá se o polovice. Tam buď. Dobře, sem, nepojí. No. A jdem se do toho vrhnout, lidi, jo. Takže no. Jo, 3, 2, 1, jdeme na to. Jo, vlastně ty jsi byl ty kokos? Nice! Moje jediná záchrana, vyhrál jsem. Ty kokos, pojď.
To nemá tady fér boha! Já nemůžu pokládat command bloky, děláš si legraci. Nemůžeš, přesně tak. Pakuj se tam. Nice. To je na prd tohle. Dobře, Simone, uděláme to ještě jinak, jo? Ještě zkusíme jeden, já chci zkusit ještě jednu taktiku. Aha, dobré. Takže můžeme jít na to? Počkej, zkusíme, tak to, no. Tak pojď, jdeme na to. Můžeme na to. Ne, já jsem to ještě neudělal! Proč? Já jsem tam chtěl hodit vodu, že on by po ní třeba nějak sletěl, nebo nějak něco podobného. A to zatím povím, že nic moc. Víš si co? Čau. Dneska s pokorou. Teda naopak. Co teraz, debilku, ha? To není možný. Jo! Vyhrál jsem! Já jsem mě mohl hápečka po té láve. Lidi, tohle byl ten nejhorší lucky zápas, co kdy v životě byl, protože, sorry, prostě já nevím, my jsme prostě přišli o všechny věci a to je ten naprd, jakože díky pojebanému jednomu lucky bloku. Jo, díky Simone, moc si toho vážím. Za maličko. Moc si toho vážím. No dobré lidi, já doufám, že se mi rychle líbilo, pokud děláte like. My se uvidíme někdy příště u dalších lucky bloků, ty na 100% někdy blízký budoucnosti zase budou. A plánuji jeden nějaký speciálnější, takže se těšte možná na Silvestra něco vyjde. Můžete se na něco těšit a my se uvidíme někdy příště. Mějte se, zatím čus. Dobře. Bezejí Vánoce, boha.